Dobrý den, milí televizní diváci, my jsme tady opět s naším Summer Pressem. A teď vám sdělíme pár teplot od pár moří, kde se můžete třeba o prázdninách, které dneškem začínají, podívat. Takže začneme Baltským mořem, Rujana, takže tam máme voda tam má 14 stupňů Celsia, jinak je tam oblačno, 19 stupňů Celsia. V Severním moři, jak se dá asi čekat, pouhých 14 stupňů. Zataženo a dokonce teda počasí je až na 24 stupňů, což mě teda taky překvapuje. No a co Atlantský oceán? Tam máme například Madeiru, již voda má 23 stupňů a počasí, takže zataženo a vzduší má 24 stupňů, což není až tak málo. Ve Středozemním moři máme moře okolo těch 24 stupňů. Je tam jasno a teplota se pohybuje od 29 až do 35 stupňů, například ve Valencii je právě těch 35 stupňů jasno. No a Neapol a Sicilie, což je Tyrenské moře, tam má voda kolem 25 až 26 stupňů Celsia a počasí je tam krásné jasno, skoro jasno až 31 stupňů Celsia. V Jaderském moři, což jistě znáte například Benátky, Istrie, Split, Zadar, Dubrovník, tak teplotu máme kolem těch 25 stupňů, všude je většinou oblačno a teplota kolem těch 24 až 31 stupňů. A když se podíváme na Egejské moře, co jsou Atény, Rodos a podobně, tak tam máme teplotu vody od 24 do 26 stupňů Celsia a počasí je tam jasné až do 29 stupňů Celsia. No a například Hurgáda, 28 stupňů moře, 36 stupňů dokonce. Počasí jako vzduch, jinak třeba Tunis, Džerba, tam je moře kolem 24-25 stupňů, je tam oblačno 31 až 36 stupňů. No jak to, Barčo, vypadá u nás třeba? No, koho to táhne spíše ke sladkovodním vodám, tak se podíváme například na teplotu Labe, která je od 17 do 21 stupňů Celsia. Dále zde máme Jizeru 14 stupňů Celsia, Vltavu 17 stupňů Celsia. Například poté Odra 18 až 20 stupňů, naše slavná Ostravice 19 stupňů, ale v té bych se teda osobně nekoupala. Nebo například Duje, což má 23 stupňů. Ano, a máme tady některé přehrady, jako je nádrže, šance, tak dobrá. Začneme šancemi, žermancemi, takže ty mají od 22 do 24 stupňů Celsia, takže se v tom dá koupat, i když nevím, kdo by si teda troufnul. No a například Lipno, Slapy nebo Vranov, tak ty mají kolem těch 22-23 stupňů. No my se s vámi loučíme a koukněte se ještě teď na krátkou reportáž z Dunajce. Dobrý den, televizní diváci, my vás zdravíme ze slovensko-polské hranice přímo z hladiny řeky Dunajec. Proplouváme už druhým dnem touto řekou. Jako je klidná docela. Jsem tam nějaké ty peře, ale sjezdy jsou opravdu krásné, hlavně ta příroda, jsme kousek a projížděli jsme i Národním parkem Pěniny, což bylo opravdu nádherné, příroda opravdu ještě jako, nevím co říct, ale zachovala. No a počasí nám samozřejmě vyšlo, máme dneska sobotu jasno, ale za to teploty se vyhoupují opravdu vysoko, dneska kolem třicítky. No a co bychom ještě dodali? Můžeme to tu jedině doporučit, že Míšo? Samozřejmě. Míša se doopálila pěkně, do červena, ale... Ano. No, ale já myslím, že... Co náš korbinelník, je spokojený? Je to tady prostě super, doporučuju. S takovou posádkou se jde paráda. No a jak už jsem chtěl ještě dodat, jak kameramanka naše? Ano, Hanka. Bylo to skvělé, protože posádka, celý tým byl úplně úžasný. Všichni padlovali, jak měli, hlavně na pokyny našeho Radka, který nás kibicoval, ale my jsme byli vzorní. Super. No a já už jenom dodám, určitě se tady zajďte podívat. Ježiš, něco mi lezlo po zádech, je tu hodně hmyzu. No ale voda má kolem 12 stupňů. Jdeme na to, takže na viděnou, zdravíme vás ze Slovenska a pro televizi Kabátici. Nitrový a Slavík Marek. Blázni.